ve druhém příkladu se po nás chtějí, abychom se zabývali takovýmhle problémem. Máme dány množiny a máme zapsat, co vznikne po provedení těchto z těch množinových operací. Pokud si chcete přečíst tu pravou část, mi to nejde do okna. To se týká jenom syntaxe, když zapisuju správnou odpověď. Teda odpověď, kterou si já myslím, že je správná. No nic, jdeme počítat. Tak, budeme počítat třeba touhle barvičkou. Takže priorita operací, tak závorky mají přednost. A pak, myslím, že zleva doprava. Tak jdeme na to. Co je A sjednoceno s B? A sjednoceno s B, no to je množina, která obsahuje prvky, které jsou v Ačku a které jsou v Bčku. To znamená, to bude množina B, D, E, F, to G. Aha. Jak vypadá množina C minus, to je množinové minus, D. C, množinové minus, ta tečka tady nemá být. D, se omlouvám. To je množina. Cčko je to A. A odčítáme od toho prvky, které jsou v tom Dčku, takže A se odečte, prázdná množina. Takže ten náš výsledek, to je vlastně toto, minus toto. Takže je to tohle. To můžeme napsat, že je to množina V, D, E, F, G, A. A jsme hotoví.